Ahoj, chtěla bych předvíst na telefonu HTC Desire 200, jak se dá vyfotit obrazovka. Takže najedeme si na věc, kterou chceme vyfotit. Zmáčkneme tlačítko pro vypnutí telefonu a zároveň tlačítko, kterým se vrátíme na domovskou obrazovku. Obrazovka je vyfocená a když budeme chtít na tu věc najet, tak stačí jenom do galerie. Tak a máme to vyfocené.